Ahoj všichni, vítejte u dalšího vlogu. Dneska je pátek, já jsem si dneska nadala čočky a pak jsem se sundala čočky, že jsem si mezi tím zvládla nalejt šampon do voka, což jsem měla úplně rudej tady vnitřní koutek. Už je to o fous lepší, takže jsem si ty čočky hned vyndala, abych tomu voku dala trošku odpočinout, aby se nějak zberchalo z toho mýho šamponového útoku. Ten si Majko do kávy. A zpátky do práce. Je 11 hodin, já mám rozstříhaný vlog, takže jdu pokračovat. Vyberu tady to rozňáněného lososa s rejží, s majonéz, s tou asijskou majonézou, se syračou, s avokádem. K tomu tady ty řasy. Mám nový šaty. Přišel mi balíček z Asosu a z nich jsem vybalila tyhle ty super laclový šestiákový šaty. Mají tady kapsičku. A mega se mi líbí. Až se trošku oteplí, na jaro, k vanskám, budou úplně perfektní. Já jsem prostě brouzdala Asosem a narazila jsem tam na ně a říkala jsem si, že je na ně asi jako brzo, že teď v zimě úplně nevím, jestli je unosím, ale že jsou prostě tak skvělí, že je potřebuju. Samozřejmě, že tady to triko je k tomu hrozný, protože je moc volný a mám ho tady různě zachňoustaný, ale k upnutýmu triku, nebo k upnutějšímu triku, budou výborný. A ještě jsem si tam koupila pantofle, který mi taky sedí dobře. Jsou to prostě jednoduchý černý pantofle. Kdybyste si říkali, proč si koupuju pantofle v únoru, tak je to proto, že jedu na dovolenou. Úplně nevím, jestli mám jako říkat, že jedu na dovolenou a brát to jako hotovou věc a počítat s tím. A tím jako vesmíru pomůžu, aby se to celý uskutečnilo. A nebo jestli naopak mám s tím být sticha, abych to náhodou nezakřikla. Každopádně máme zaplacenou dovolenou na konec února do Emirátu. Máme tam přidaný veškerý možný pojištění, kdyby jsme byli pozitivní, kdyby jsme byli v karanténě, kdyby se cokoliv stalo, aby se nám prostě vrátili peníze. Protože teď je takový jako dost blbý období, jako v mém okolí je ty strašně lidí nemocných, takže prostě budeme doufat. Takže jsem si koupila pantofle, který potřebuji. Já jsem měla takovýhle podobný pantofle s těma uzlíkama, ale byly to takový ty jako látkový, takový ty semišový a tak a strašně ráda jsem je nosila k různým šatům a tak právě na léto a já jsem je na Sicílii úplně oddělala. Mně se tam úplně jako odlepila podrážka, takže já když jsem odjížděla ze Sicílie, já nevím, proč říkám na Sicílii, na Půli. Jak jsme byli v létě s Janošem a s Barčou v Itálii, tak tam, když jsme odlítali, tak se mi tam rovnou na našem posledním ubytování hodila do koše, protože byl úplně rozpadlý. Takže jsem si pořídila tady ty, abych měla na dovolenou nějaký pantofle. Takže s dovolenou držte palce. A všem vám, co jste ve stejné situaci, zase držím palce já. A aspoň si tam můžu vzít i ty nový šaty. Doma z tréninku, kde jsem... Jste nakřivo? Jste rovně. Doma z tréninku, kde jsem seděla, četla si a chvilkama natáčela a jdu si udělat večeři. Je nová zase dneska krabičky, takže já si udělám večeři pro sebe. Opět zase TikTokový recept, ne žádný úplně konkrétní, ale viděla jsem po TikToku věc, který myslím si, že říká Salmon Bites. Jsou to takový jako balíčky, kdy se losos udělaný, jakoby upečený nebo prostě tepelně nějak připravený, s avokádem a nevím ještě s něčím, je to asi jedno, je to na fantazii každýho, co si tam dá, zabalí do rýžového papíru. Jako takový závitky, ale spíš jako jenom je tam třeba ten losos, avokádo, to je všechno. Já jsem si říkala, že uvidím, co tady možná, jestli mám koriandr, nějaký sezam trošku tam nasypu. Prostě jak jsem k obědu pekla toho lososa,
tak jsem snědla půlku, druhou půlku jsem si nechala na tady to, takže si ho jenom ohřeju, nakrájím si avokádo a nějak to spáchá. V misce si ohřeju teplou vodu, ve které si budu máčet ty rýžové papíry, jako to dělám, když dělám jarní závitky nebo letní závitky. A uvidíme, co z toho vznikne. A budu si to namáčet v sojovce jako sushi a věřím, že to bude moc dobrý. Dejme tomu. Ahoj všichni, dneska je sobota, já vařím oběd, chci tady uvařit brokolici, v troubě se peče kuře a tady na plotně se mi za chvíli začne vařit voda na rýži. Včera večer jsme koukali na film Beautiful Mind, čistá duše v češtině, hraje tam Russell Crowe a je to hrozně pěkný film. Je to jeden z těch filmů, který bych si strašně přála vidět znovu poprvé. To je jako i ten film, který si pamatuju, když jsem ho viděla poprvé, jak jsem si úplně říkala, ty krás. Halus, skvělej film, určitě doporučuji, kdo jste ho neviděli. A pak jsme to teda na chviličku přepli na Survivor, když jsme jako dokoukali film, tak jsme stihli ještě konec Survivora, ale nějak mě to jako baví čím dál tím míň, nebo jak jsem říkala, že je to na mě takový, jau, dobrý, skoro jsem si řízla. Jak jsem říkala, že je to na mě takový jako moc dlouhý a že bych to brala více střihaný, tak to pociťuju jako víc a víc. Že vždycky začnu koukat a prostě jak už se to přehoupne přes tu hodinu, tak už je to na mě dlouhý. Nějak mi to přijde takový strašně jako natažený, že vždycky ty soutěže, tolik jako kol těch soutěží, potom prostě několika minutový záběry na to, jak tam prostě debatujou a pomlouvají se tam někde v pralese. Tak je to jako takový, že jsem si říkala, že už na to asi nebudu koukat jako celý, ale že si to pak vždycky pustím třeba ze záznamu a proklikám si to, jenom takový ty prostě scény, co mě jako zajímají, protože jinak je to jako fakt dlouhý. Myslím si, že jestli vypadne Nikča, tak v tu chvíli si přestanu koukat úplně. Můžu teda říct, že se těším na Nikči vyprávění, až se vrátí, protože tam byly takový ty dramata, teď už to asi ustálo, ale ve chvíli vlastně toho přeřazení té Ivy tam byl nějaký takový konflikt a přišlo mi to v té televizi takový jako vyhrocený a jako Nikča prostě zrovna je taková dost jako nekonfliktní, nebo prostě není to ten typ člověka, který by jako měl s lidma problém. Je to prostě ten typ člověka, který jako s lidma vychází a je mi to takový jako divný, že mě fakt jako zajímá, co se tam dělo a vím, že je to prostě dost zkreslený, protože prostě je to nová a je to televize a jde o dramata a o sledovanost. A vím, že se to dá prostě tím střihem udělat tak, že prostě z někoho udělají padoucha, z někoho udělají svědce a tak, že se něco třeba vynechá nebo to. Takže jsem fakt jako zvědavá, co se tam jako reálně dělo, co se tam stalo. To jsem zvědavá na vyprávění. A taky jsem přemýšlela nad tím, že jako Nikča hustá, jak se tam jako drží, protože ve chvíli, kdy se tam vlastně začalo řešit nějaký první vyřazování, tak já jsem si vlastně říkala, jak dlouho se tam ta Nikča bude držet, protože oni vlastně jako první, že ho vyřazou takový ty slabší, ty menší, aby měli prostě co nejvíc síly do těch výzev, že jo. A oni prostě se jako nejdřív zbaví těch, který prostě nejsou moc úplně jako fyzicky jako přínosný a přijde mi jako hustý, že tam vlastně ani jednou nepadlo jako Nikči jméno, nebo aspoň co jsem koukala, teda je pravda, že teď těch posledních dílů jsem neto, ale vlastně, jo, že když tam jsou s nima ty rozhovory a oni řeší, koho by tak vyhodili, tak co jsem tak slyšela, tak jsem prostě Nikči jméno ani jednou neslyšela, což je fakt jako hustý. Jako Nikča je sportovec a běhá a cvičí a fyzičku má, ale pořád jako se tam vlastně řeší
kdo vypadne a třeba jako poměrně často tam v tom Maokmeni padá jméno tý Verča, myslím, že se jmenuje, taková ta karatistka, ta blondýnka a vlastně to Nikči jméno tam vůbec jako, co mi tak přišlo, vůbec nebylo jako braný jako varianta na to vyhazení, což jako samozřejmě je dobře, já jsem jako ráda, i to přijde, se tam drží co nejdýl, ale je to hustý. Jídlo je na stole. Jendovy hromádky. Dneska je to obzvlášť dobrý podle mě, protože se mi to podařilo udělat jako na vrsty. Spodní, prostřední, tady to asi vrychám, tohle, takový tak. A tady to jsou zase nohy. Nohy a torzo. Jo, a kdyby někdo, prosím vás, zase měl něco proti těm jendovým botám, jo? Oni minule byly nějaký komentáře, že jsi měl na jídelním stole ty kopačky. Někdo tam psal jako, že kdyby si můj manžel dal... Díky má úplně, no, právě. Úplně vypíglovaný. Jenda je normálně kartáčkem, drhne úplně zvenku komplet po každém zápase, takže nemusíte se bát. Nemusíte se bát, opravdu se bát nemusíte. Minule byl nějaký komentář, že jako můj manžel si dá takhle špinavý kopačky na můj stůl, tak ho ženu. Ty kopačky jsou podle mě to nejčistší tady v domácnosti. Nic se tady tak nedrhne jako kopačky. Prostě vždycky jedna přijde ze zápasu a kartáčkem to hezky prostě vycídí zvenku, zevnitř, všechno. Takže ty kopačky jsou jako dokonale vyčištěný, kdyby někdo chtěl protestovat, že jsou na tom bílém povlečení. Já bych řekl, že ty kopačky jsou čistší než to povlečení. Koukám na Harryho dvojku. Řekla jsem si, že tady budu poklízet. Chci tady utřít prach a vysát a tak, takže jsem si pustila Harryho do pozadí. Mimochodem, chci se vás na něco zeptat. Já vždycky, když vidím tu scénu, jak Hermioně Malfoy řekne, že je špinavá mudlovská šmejtka a Hermiona pak brečí u Hagrida, řekne Hagridovi, co jí Malfoy řek a Hagrid úplně jako yes, to hrozná nadávka. A vždycky, když tu scénu vidím, tak si přesně vzpomenu na svoje myšlenky, když jsem ten film viděla poprvé, když mi bylo třeba 12, max 13, myslím si tak 12, když jsem byla v kině na dvojce. Že v 11 jsem byla na jedničce, já nevím, jak dlouho potom vyšla dvojka, nevím, prostě byla jsem ještě dítě. A tehdy si pamatuju, že jsem vůbec jako nechápala, proč z toho ta Hermiona dělá takový drama, protože třeba u nás ve škole byli lidi jako fakt sprostý na to škluci. Je to jako smutný, ale úplně si pamatuju, jak jsem si říkala tehdy, že my jako kluci ze třídy nadávají mnohem víc sprostě než tady, prostě protože mudlovská šmejtka, tehdy mi to přišlo jako takový, jako jak kdyby mi řekli, že jsem prostě děsná trubka, takový jako roztomilý název. Tak si úplně pamatuju, jak jsem si říkala, že ta Hermiona je hrozná drama queen, protože prostě nám běžně tehdy kluci nadávali fakt jako super sprostě. Jakože super sprostě. Kdyby tehdy řekli, já nevím, že jsem kráva, tak by to bylo ještě jako... ještě super. Jako chápu, že tady to mělo jiný jako podtext tím, že šlo jako o to, že byla jako z mudlovský rodiny, že to je prostě něco jako dneska nějaký jako rasistický nadávky, ale i ty jsou mezi dětma dost běžný, protože děti jsou prostě zlí. A zajímalo by mě, jestli jste to měli stejně, jestli jste jako v tu chvíli sami byli otrlí nadávkama a nechápali jste, proč Hermiona brečí kvůli tomu, že jí někdo řekl prostě mudlovská šmejtko. To mě zajímá. Jako dneska bych asi brečela taky, kdyby mi v mém okolí takhle někdo prostě nadával. Ale tehdy jsme na to, já nevím, hádám, asi prostě nějak byli zvyklí, no. Smutno, ale byli. No nic, na chvíli jsem si to pauzla a jdu do kuchyně, cestou zavřu skříň, která je jako vždy otevřená do kořán. A dám péc z kořicový rouky. Mezi tím, co se budou pít, tak budu uklízet ten byt. Řekla jsem si, že upeču z kořicový rolky, protože jsem objevila na Instagramu Peti Lovelyhair takovej ten easy postup, jak ona to dělá z listového těsta. Já nevím, jestli si to pamatujete, ale já jsem pekla z kořicový rolky tehdy v takový tý
první vlně covidu, před necelýma 2 lety, takový to jaro, jak jsme fakt všichni byli jako v lockdownu, nikam jsme nechodili, byli jsme zavření doma a já jsem tady pekla skořicový rolky a vyráběla nůžnice z korálku, aby si nějak ukrátila čas. A tehdy jsem pekla skořicový rolky fakt jako poctivě, jakože jsem si udělala těsto a všechno. A teď jsem si říkala, že to udělám podle Petina receptu, protože vypadá dost easy. Navíc podle Petina receptu je dělala i Jendova mamka. Já jsem je ochutnala u ní a byly moc dobrý. Takže jdu na to, protože jsem si říkala, ať tady máme takhle něco jako ke kafíčku a na snídani a tak, to mám prostě vždycky ráda. Něco dobrýho, sladkýho tady na zob a dneska jdeme na návštěvu, takže si je vemu i pár pro ostatní. A postup je velmi jednoduchý, já vám ten péti pozdám dolů do popisku videa. Prostě se tady to kupovaný listový těsto namaže máslem, dá se tam cukr z kořice, nakrájí se to, upeče se to v troubě a pak se na to udělá taková jako jednoduchá poleva. Dobrý, ale neměla jsem zdobící sáček, takže jsem tam ten krém napatlala jenom tak nožíkem, ale co? Je to moc dobrý. A když už jsem v tom, tak si jdu připravit snídani na zítra. Udělám si ovesní vločky přes noc, takovou jako ovesnou kaši, která prostě zatuhne přes noc. Já jsem našla takové jako recept na TikToku, ale používají se tam nějaký takový ty proteiny, speciální prostě věci, které já tady doma jako nemám, protože to prostě nejím, nepoužívám, takže jsem si říkala, že udělám takovou jako vlastní verzi. Takže si to tady uděláme spolu, řeknu vám ten postup, ten recept a zítra si řekneme, jestli to bylo dobrý. Jako první rozhňahňám banán. Přidám 1 řecký jogurt, trošku javorového syrupu a trošku vanilkového aroma. Tak zamíchám to a třetinu tady té zamíchané směsi, zhruba třetinu, dám vedle do mističky. Tak, tady do té směsi přidám ovesné vločky. To tak nějak odhadnu. Jakože tady jeden hrnek. Prostě tak nějak tam přidám ovesné vločky od voka. Trochu kokosového mlíka. Trochu skořice. A trochu chia semínek. Pořádně promíchám. Tak a teď to rozdělím tady do těch 2 mističek. A teď si vezmu tady tu třetinu, co jsem si odendala a přidám do ní arašidový máslo. A pořádně zamíchám. A tady to dám na vršek jako druhou vrstvu do těch mističek. No a teď už jenom čokoládovou polevu, takže si tady do mističky dám, nalámu trochu čokolády. K ní dám trochu kokosového oleje a rozhořuju mikrovlnce. Směs naleju na vršek. Ještě ten vršek posolím trošku, aby tam bylo takový to, víte co? Taková ta slaná chuť. A dám zatuhnout do ledničky. A zítra vám povím, kolikrát jsem tančila s princem. Ne, zítra vám povím, jaký to bylo. Jsem oblečená, natočila jsem oblíkací reels a jede pro mě Jenda. To jsem zjistila podle sledování polohy, že už je na cestě. Jede z fotbalu, dohodí si sem věci a jedeme ke kamarádům večer posedět na víno. A tak,
na návštěvu prostě. Kdyby slunce hřálo. Tak ta snídaně strašně dobrá. Strašně dobrá. To musím udělat i na zítra. To bylo fakt výborné. To bylo úplně, ježiš. Strašně dobrý. Určitě doporučuju. Teď jsem ztrála zhůru nohama. A jdu si tady udělat pleťovou masku s mořskou řasou, s chlorelou. Co to se mnou má udělat? Hydratace, ochrana pleti. Zelená s chlorelou. Ráno jsem teda, já teď piju každý ráno spirulinu na mačno. A chlorovou tam mám taky. Jožin z bažin. Dneska dojídáme kuře ze včera. Jsem na cestě k mamce. Už jich mi hraje nový díl opravdových zločinů. Nejnovější díl opravdových zločinů. A jdu za mamkou a jdeme na procházku. Jsme si s mamkou volali, že vyrazíme na procházku. Mamka mě teda chtěla zlákat ještě na saunu, ale to se mi musela dát kvůli tetování kožem. Ale aspoň tu procházku dáme. No nazdar. Nazdar. No jo, nazdar, nazdar. A Véču dneska dělal jenda. Těstovinky se špenátem, s mletým masem. Vypadá to krásně. A na co koukáme? Na Klub rváčů? Jo. Dneska koukáme na Klub rváčů. Chtěli jsme to, hledali jsme ho někde. Na Netflixu, na HBO, nikde jsme ho nenašli, tak jsme ho prostě nikde stáhli. Jenda ho nikde stáhnul, vyšašil. To je jeden úplně z nejlepších, to je jeden z nejlepších filmů, co HBO, jsem kdy viděla. Netflix, i jsem koukal nějaký The Iron Film, že jsme si to koupili, bohužel, takže jenom nic jiného dělali, to prostě. Jo, chtěli jsme to legálně, nešlo to, takže bohužel a to je prostě, jestli jste někdo neviděli Klub rváčů, tak to prostě musíte vidět. To je prostě nejlepší film. Se s váma loučím, mějte se moc krásně. Děkuji, že jste se dívali a vidíme se zase za pár dní u dalšího videa. Čauky!